Krásné dobré ránko. Teď ráno jsem byla vyzvednout balíček v zásilkovně. Už jsou nějaký vánoční dárky, takže to si necháme až na potom. Jeden po navštívení fitka a řeknu vám, bolí mě docela stehna. Nohy mám určitě nejsilnější, protože běhám, ale můj nejslabější článek to jsou prostě ruce, to nejde. Nějaký posilování na ruce jsme s Emou zkoušeli, ale pokud bych chtěla vyloženě cvičit na ruce, tak to musím vzít dost pomalu, protože jsou prostě slaboučky. Ale předtím, než jsme včera šli s Emou do fitka, tak jsem si ještě vyzvedla balíček spolupráci. Je to balíček od Paula Shop, momentálně ale neprodává. Tohohle balíčku si strašně moc vážím, že ještě měla čas mi ho vyrobit. Je to moje vlastní kolekce šperků a já bych vám tady na YouTube chtěla udělat review. Potom to samozřejmě ještě dám na svůj Instagram denise.radova, takže mě tam nezapomeňte sledovat. Jdem si to teda otevřít. Já tady mám krásný nápis o nálepku. Thank you. Toho si strašně moc vážím, je to roztomilý. Je to docela velký balíček na to, že jsou to šperky. Takže se těším, co všechno tam bude. Hlavně na to chci mega moc dávat pozor, aby se náhodou něco nerozbilo. Na tenhle balíček jsem se extrémně těšila, protože jsem tu kolekci fakt designovala já a je tam hodně perliček a prostě detailů, který já úplně miluju. Můj nejoblíbenější šperk, nevím, jestli si tady úplně tomu může říkat šperk, materiál, z čeho jsou šperky, tak jsou určitě perly, perličky miluju. Taky srdíčka a krystaly, když jsou barevní. Mám ráda, když jsou ty šperky šíleně pestrobarevný. Člověk si všimne toho šperku, jak je strašně barevný a prostě ho to bije do očí a to úplně miluju. Tady je balíček. Mám na tom takhle nálepku Paula Shop. Já vždycky strašně teču, když prostě vidím takhle krásně zabalenou krabičku, protože mi to dělá prostě strašnou radost. A jak je to prostě úplně dokonale zabalený. Já se to takhle ještě rychle natočím na Instagram, protože je to fakt strašně nádherný. První, co tady vidím, je tenhle ten balíček na vrchu, takže si první vezmu ten. Strašně moc cením růžový papír, protože růžovou miluju. Tohle hádám, že je to taková ta věc, kterou si dáváte na mobil. Chtěla jsem, aby tam bylo hodně kytiček, hodně ornamentů a hlavně hodně perliček, takže je to úplně nádherný. To je tak roztomilý. Další si tady vezmu tenhle ten malý balíček, pak už je tady zabalenýho něco velkého. Hádám, že tohle budou nějaký krásné nálepky. O, to je do písek. Já vám to tady dám, ať si to když tak můžete vypnout a přečíst si to. No nádhera, tak samozřejmě, že jsem strašně moc spokojená. Děkuju. Tady jsou teda stickery, co jsem dostala. I believe in myself. Potom tady mám no bad vibes. When ocean rise, my soul will rest. Potom tady mám nějaký motýlky. Tuhle tu velkou kytičku. Tak já teď si jdu otevřít takový to velký. Já to nechci roztrhnout. Já nevím, co budu dělat o Vánocích, až budu trhat ty papíry. Prostě já nechci trhat papíry. Ale je to teda krásný, to co vypadlo je úplně nádherný, tady jsou ještě další tři malý dárečky. To jsou takový ty tie-dye skrančíky a já teď mám, že jo, spolupráci s Ateris Originals a ty jsou taky tie-dye, ty jejich mikiny. Takže teď k tomu mám i skrančíky a vypadá to úplně úžasně. Tady je věc, na kterou jsem moc čekala a na kterou jsem se moc těšila. Náhrdelník a je to proložený perličkama. Potom tady mám náušničky a myslím si, že k tomu asi i náramek, nejsem si úplně jistá. Je to náramek a je tam napsaný unique. Já jsem chtěla mít na náramku napsaný unique a je to tam. Já se cítím, jako by mi bylo zase 5 a otevírám prostě ty dárky u toho vánočního stromečku. Mám úplně moment. A tady je poslední věc. Náhrdelník. Jo. Děkuju moc Paula Shop za krásný předvánoční dárečky, protože jsou krásný, budu je nosit moc ráda a vždycky mi budou připomínat tyhle ty krásné svátky a tyhle časy, kdy vlastně teoreticky začínám na YouTube. Uvidíme se později. Je o pár hodin později a já se tady zas morduju s učením. Mám teď strašně blbej pocit, protože celý týden, vy to víte, makám na to, abych se učila na zkoušky, na testy a na všechno možný. Jeden test z fyziky jsme dostali za domácí úkol a já teď absolutně nevím, co mám dělat s jedním příkladem a vadí mi to, protože mám dalších 10 věcí, které se mám učit na další týden. Budu mít ještě zkoušení prezentace a jeden test. Trošičku si to teď zpříjemníme a to tak, že ochutnáme první vánoční cukroví. Dole už totiž peče
pečem první várku a já jdu samozřejmě ochutnat. Teď pečem linecký a... Ahoj, víš, co je úplně šílený? Že 42% lidí, kteří se koukají na moje videa, neodebírají. A já vím, že zrovna ty na tohle video čumíš a neodebíráš. Takže prosím, dej tam dole odběr. Ne, že bych tě do toho nějak nudila, ale prostě bych byla strašně moc ráda a moc bych to ocenila. Děkuji strašně moc, papa. Taky ještě normálně pečem včelí úly. Vždycky mám možnost si brát spálený, ale moje mamka skoro nikdy nic nespálí, takže je to výjimka, když můžu něco ochutnat a zrovna se jí tady podařil spálit jeden, který já můžu ochutnat, že ano. Moje mamka přikývla. Tohle je první spodek lineckýho cukrový Vánoc roku 2021 a vím, že teď určitě budu mít mnohem víc vánoční náladu, možná se mi bude chtít i víc do toho učení, ale mně se chce do učení, akorát je toho prostě moc a někdy se cítím, že jsem na pokraji svých cel, tohle mi určitě pomůže. Vánoce jsou tady. Je to strašně dobrý, když je to spálený, tak je to strašně dobrý. Tak jo, mami, můžeš spálit nějaký další? Já jsem se teď rozhodla tak, že bych si potřebovala chvíli od tohle testu odpočinout, takže teď budu dělat zase něco trošku jinačího a budu dělat prezentaci na jiný předmět. K tomu bych vám ještě chtěla samozřejmě sestříhat videjko, které by mělo být zítra. Buď to by to bylo i tohle video, i tahle část, nebo to ještě rozkouskuju, to podle toho, jak to samozřejmě bude dlouhý. Tak teď jdem na kousek videa a chemii. Možná, že si to spíš rozkouskuju tak, že budu teď nějakých 20 minut pracovat na videu a potom si udělám 10 minut prezentaci, protože tam už mi stačí dodělat jenom pár detailů a většinu slajdů mám hotových a teď si to akorát musím zkontrolovat. Nejvíc ironický je, že já jsem prostě dneska chtěla koukat se na vánoční dárky a prostě něco si vybrat. Já totiž nemám skoro žádný vánoční dárky pro sebe. Napište mi schválně do komentářů, jestli teď toho máte taky do školy tolik. Hey Siri, set a timer for 20 minutes. 20 minutes, starting now. To je andělíček. Já jsem si teď připravila snídaně, dala jsem si tam nějaké linecké cukroví, plus jsem si tam dala čokoládu, ovoce, je to taková moje klasická snídaně, ale trošku víc vánoční. Ahojky, dneska je neděle, já vám teď tady něco budu vysvětlovat, ale budu různě chodit po pokoji, protože teď uklízím. No, prostě stalo se to, že minulý týden bylo všechno v pohodě, všechny testy jsem stíhala, učila jsem se pořádně a bylo to prostě dobrý. Akorát ten jeden jediný test, který jsme psali v pondělí a dostali jsme ho nakonec jako doma úkol, jelikož jsem byla na mikulášské besídce, jsem si nechala na pátek, sobotu, neděli. V pátek jsem měla problém s nahráváním jednoho videa nebo s editováním. Potom jsem ho editovala skoro celou sobotu a řekla jsem si, že si prostě potřebuju jeden den odpočinout, protože jsem vlastně celý týden pořád a pořád jenom pracovala. Večer jsem ale už na tom úkolu začala pracovat, protože znám se, protože by mi vadilo, kdybych na něm nezačala pracovat. Ale každopádně stalo se to, že jsem zjistila, že ten nejtěžší test z těch všech, které jsme psali a že si s ním skutečně absolutně nevím rady. A teď co? Volám Emě, volám ostatním lidem, taky si nevědí rady. A ono to většinou dopadne, že já jakožto student, který se hodně snaží a většinou jakoby ty věci chápe. Takže stejně vždycky těm učitelům píšu já, že něco nechápeme nebo že potřebujeme pomoc. No a mě to na jednu stranu celkem vadí, protože potom vypadám jako já ten v uvozovkách blbej člověk, který nic nechápe. Takže nakonec tomuto učiteli, který nám zadal tento test, napsala Emma. Prodloužil nám datum odevzdání do zítřka a já si myslím, že ten výsledek z toho testu nevykoukám. Prostě jsem z toho strašně nervózní a jsem z toho špatná. Mám potom ještě na dnešek další úkoly, který prostě nějak potřebuju dělat. A věřím, že vy taky sdílíte tenhle pocit, že prostě kolikrát si nejste jistý, že vám to nejde, ale víte, že se potřebujete učit a najednou se cítíte, že se to na vás všechno žene a prostě nevíte, jak dál. No, zlatíčka tady je návod na to, jak zvládnout stres, anxiety a nával obecně hodně věcí ze školy. Teď jsem si uklidila svůj pokoj, v uvozovkách uklidila, prostě jsem zastrkala všechny papíry na jejich místo. Snažím se, aby tady bylo málo věcí, aby mě všechno nedistraktovalo od té dané věci, kterou teď prostě potřebuju dělat, takže teď si tak jakože různě uklízím. Až tohle budu mít hotový, tak si vlastně napíšu takový krátký plán, jak bych dneska chtěla se ještě učit, co bych dneska chtěla dělat. Krok číslo 2 je si vypnout totálně
mobil. Je, teď jsem dostala jednu zprávu ze spolupráce, tak na tohle to ještě musím odpovědět, vidíte to. Zařídit si ty poslední věci, které máte na sociálních médiích a potom jít pracovat, tak můžete jít pracovat s klidem v duši, že jste nic neprošvihli. Ještě si jedem takhle hezky na storíčko. Dobrý, takže uklidit si pokoj, vypnout mobil, aspoň si vypnout zvuk, nebo dát režim nerušit, vypnout si Wi-Fi, ať vám ty zprávy nechodí, ale já to momentálně docela potřebuju, protože kdyby mi volala Emma, že něco z toho vykoumala, tak by to bylo prostě úplně úžasný. Emma, zároveň ti přeju taky hodně štěstí. Můj stůl teď vypadá celkem katastrofálně, takže se jdu teď postarat o to. Potom si teda napíšu plán a potom už se budu učit, protože si říkám, je 14:43, to znamená, že potom budu mít minimálně ještě další 4 hodiny na přípravu úplně všeho a myslím si, že za tenhle čas bych to mohla zvládnout. Už jsem zvládla i horší věci, takže pojďte si se mnou učit, pokud máte nějakou zkoušku, jo, to dáte, je to úplně v pohodě, tohle je úplně normální, tenhle pocit má každý člověk, mám ho i já, jakožto produktivní člověk, který fakt miluje školu a rád se drtí, ale nikdy to holt nejde, takže to určitě spolu zvládnem, tak jdem na to. Tak tohle vypadá mnohem líp. Myslím si, že na téhle ploše teď zvládnu určitě pracovat. Vezmu si teď vodu, skleničku, dám si to sem, možná, že si ještě vezmu dole borůvky, uvidím, pokud je máme. A první teda začnu s plánem, co přesně teď budu tyhle ty další 4 hodiny dělat. Takže plán už teď mám vlastně skoro hotovej, akorát si ho ještě dodělám. Rozdělím si to na menší krůčky, to mi vždycky vlastně pomáhá. Já jsem si jednou už strašně dávno takhle nakreslila na tablet vitamíny. Budu mít prostě prezentaci o vitamínech a myslím si, že když do toho dáte kousek sebe, že tam něco nakreslíte, tak to vždycky dodá té prezentaci nějaký ten šmrnc. No jo, no, jdu pracovat. Já jsem si právě teď dokončila svoji prezentaci. Bude to tedy na vitamíny. Vypadá asi nějak takhle. Je hodinu později, jak říkám, trošku jsem přetáhla. Docela mi pořád, ale můj harmonogram vychází, takže si teď s klidem v duši odškrtnu dnešní prezentaci a teď se jdu učit na zítřejší zkoušení. Musím si ještě kouknout na test a potom si teda dělat ten domácí úkol z toho testu, který absolutně nechápu. Ještě to bude dlouhý den, ale my to zvládnem. To jsou na to. Ještě připomenutí, určitě si dělejte mezi těma pracovníma blokama nějaký přestávky. Já si teď třeba určitě dojdu dolů, odnesu tam misku, ve kterých jsem měla borůvky, trošku si zase uklidím pracovní plochu, abych mohla dělat další věci, takže tak.